Podívejte se, jak vypadám, když jsem pořádně naštvaná nebo mám depresi. To je rozdíl, co? Ale vy to určitě taky znáte. A jestli právě teď prožíváte nějakou tu malou depresi, tak mám pro vás bezvadnou kartu od Popronu. Things can only get better. Věci se můžou prostě jenom zlepšovat. Startovní číslo 2, Popron a kapela Dream. Zajímá vás, kdo je úplně nejlepší v Británii v muzice? Tak potom sledujte televizi Nova 20. března, protože my vám právě přinášíme záznam z tohoto předávání cen slavné Brits. A já už vám můžu prásknout, kdo vyhrál nejlepší single roku a nejlepší video. Kapela Take That. A tý patří třetí startovní číslo naší hitparády. Single Babe a nasazuje firma BMG. Takže startovní číslo 3 a vy nezapomínejte vybírat, protože naše telefonní číslo 2431 2431 je tady pro vás. Taky se vám zdá, že spousta kapel v poslední době trošičku přitvrdila? Já nevím, čím to je, jestli mění pouze styl, nebo jestli je to nějaká životní filozofie, nevím, ale je to každopádně případ i kapely New Kids on the Block, která změnila styl a i název, říká se ve zkratce NKOTB. A právě na tuhle kapelu sází firma Sony Music. Pod startovním číslem 4 uvidíte single Dirty Dog, špinavý pes. Takže New Kids on the Block. Pořád ještě. Startovní číslo 4. Přátelé, mám pro vás dalšího hosta. Tohle je Hraboš z kapely Našrot. Nazdar, Peťo, já tě vítám. Chci to přehodit, ahoj. Prosím tě, mám tady tvoje CDčko, to je druhý v pořadí, co jste vydali? Druhý, no. První bylo Destructive Tour z 91. roku. A teď připravujete třetí nějaký? No tak děláme jako písničky do nového programu, který počítáme, že bude hotový někdy v září tohle roku. Oni mě varovali před tebou, že jsi strašný negativista a že nemáš rád televizi, tak budeš na nás prosím tě hodnej. No... Buď hodný, prosím tě, jo, vydrž do chvilku. My sázíme na vás, jste naše divoká karta, kapela Našrot, na písničku 21 Reasons Why White Men Can't Sing Rap. To je 21 důvodů, proč bílí chlapi neumí zpívat rap, je to tak? Je to tak, no. A povedlo by se ti vyjmenovat aspoň rychle 10 takových důvodů, proč? Ne, je to napsané v angličtině a takhle narychlo to nemůžu, jako. A ten jeden základní? Jeden. Co dalo impuls tomu, že no, to vůbec... No, protože nemají vůbec smysl, proč mu zbílí, jo. Tak to vidíte. Péťo, prosím tě, nebo Hraboši, co je lepší? To je jedno. Jasně, tak Péťo, slyšel jsi o naší ESO sbírce něco? Ne. Neslyšel, tak já ti to řeknu, já tady okrádám hosty a oni mi vždycky dobrovolně, teda bez násilí, něco dají, něco kousek sebe a my potom budeme mít takový speciální vydání a budeme to dražit. Jo. Tak co nám dáš? No tohle je moje poslední cigára, kterou jsem si teď koupil a zapálil jsem si poslední sirkou. Ano. Takže ti dám tady, no to je zrovna se to hodí do tohohle šíleného pořadu. Bezvadný, no. Tak počkej, a tu cigaretu taky teda? No jestli chceš, si dáš lukat, tak si dej. Tak já si dám a tohle samozřejmě budeme dražit. Peťo, já ti díky. Bezvadný, bylo mi potěšením. No a teďkon uvidíte startovní číslo 5, kapela Našrot, 21 důvodů, proč bílí chlapi neumějí rapovat. Takže jdeme na to. Oh, thank you, Big Bear. Madonu jste dneska ještě neviděli, takže je tady a zdraví vás. Ahoj. No, je to tady 6. místo hitparády, no a to má teda grády. Naše divoká karta. Style. To se nám to vyplatilo, co? Tyhle kluci mají vážně dobrý styl a myslím, že 6. místečko jim právě patří. Já vám gratuluju. A jak to bude vypadat s nima příště? Já vážně nevím sám, já už to nevnímám. A je. Startovní číslo 6, divoká karta Novy. Absolutně perfektní a nejlepší. Opět jste napsali hroznou spoustu dopisů a já z nich mám samozřejmě velkou radost. Děkuju za ně. Tohle je třeba obrázek, který poslal Jiří Horák z Moravy.
přesně, co? Místo pusy ESO. A napsal mám taky básničku ESO. ESO je super střela, vystřílená z noviděla. Vždy, když střela doletí, hlava se mi rozletí. Než se znovu vzpamatuju, už zas v rytmu poskakuju. Z toho by se mohl stát slogan, ne? A samozřejmě je fajn, když píšete, a proto znova uvádím naší adresu. Televize Nová, poštovní box 745 113 13 Praha 1. Tak, dopisy máme za sebou a jdeme na páté místo hitparády. Je to Škvrna Records a je to Macejko. Jasně, dosadili jste si je tam, takže je tady máte. Startovní číslo 7, Macejko, Morhotronic. Jsem přesvědčená, že už netrpělivě utíkáte ke svým telefonům, abyste vytočili 24.31, 24.31 a dali hlas svý písničce. Ale hezky v klidu, máme čas. Čtvrtý místo hitparády ESO. No, řeknu vám, firma Monitor EMI byla naprosto rozhodnutá, že vymění šalomáky za Enigmu. Ale vy jste jim přetrhali všechny plány, protože jste šalomáky ze 6. místa posunuli na 4. Takže tady je máte. Startovní číslo 8, Šalom Dech, firma Monitor EMI. Se vám to usmívá, co? Jsou tady dárečky. Ano, i dneska naše audiobáze vylosovala 3 z vás a já vám hned řeknu, co dostanete. Jen co se mi to tady odevře. Jdeme na to. Antonín Doulík z Prahy 2, tomu posíláme 2 lístky na koncert, který se koná 7. září na Strahově, Pink Floydu, takže budeš to mít asi blízko, když jsi z Prahy, že jo? Gratuluju. Další je zase chlap. Karel Svoboda z Rohozný a tobě, Kájo, posílá firma BMG Whitney Houston na videokazetě Live. To vypadá, že to bude zážitek. No a další chlap, Marek Pomer z Prahy 4 Modřan a tobě, Marku, posílá firma BMG CDčko kapely ZZ Top a kazetu Kim Wild. Dárky máte rozdaný, já vám gratuluju a rychle na 3. místo naší hitparády. Úplně šakalistická pozice, Ivan Hlas na kolena, firma Popron Music. Startovní číslo 9. Táhněte to a je všichni plyn. Yeah. To je Karban, co? Vyjíždíme do cílový rovinky, no ty jsem to dobře zamotala. Ale druhý místo patří kapele, která je v Rakousku na 9. a v Německu na 6. místě, u nás na 2. Startovní číslo 10, kapela 24/7, single Is It Love. Jenomže, teď dávejte pozor, 23. dubna se bude koncert konat v Praze. Takže se tam musíme sejít a my určitě pro vás připravíme taky nějaký materiál. Ale teď už startovní číslo 10, firma EMG Toko 24/7. Is it love? Is it love? Já vám něco řeknu, jo? Kdo není na prvním místě? PBH, protože nechtěl, Pink Floydi, ty nám někam ulítli, Dirty Pictures odjeli ve svém autě a Vládě Mišík, ten vypadal jako, že jde narazit další sud skvělýho Gambrinusu, no a Rebeka, ta se utopila v řeckém moři. Jasně, první místo, firma EMG Toko, naprosto přesná karta. Two Unlimited, Let the Beat Control Your Body. Startovní číslo 11. Let the beat control your body, let the beat control your body. Let the beat control your body. Právě teď už začalo fungovat naše telefonní číslo 2431 2431, kde můžete hlasovat. Ale já vám to radši všechno zopakuju. Rekapitulace. Že dětské šaty jsou ti přijde. Startovní číslo 1, dětské šaty, Petr Kalandra a Blue Session, firma Reflex. Let the beat control your body, let the beat control your body. Dělám to strašně nerada, ale rozloučit se musíme. 11 klipů jste viděli, takže máte z čeho vybírat. Hosta jsme taky obrali a na příští týden, tak snad, aby jsme se měli dobře, aby všechno běželo tak, jak chceme. Mějte se fajn a i když teď neslyším to vaše nazdar, ahoj, tak bychom se mohli zdravit na ulicích. Čago, bello.